Vítejte u 7. epizody Rimworldu. Už to je nějakou dobu, co nějaká série na kanále měla 7 epizod, takže víte jak. Ono s dítětem, manželkou a v podstatě už dvěma pracema se strašně blbě nachází často tyhle srandy. Ale kdo ví, třeba tahle série ještě někam povede. No dobře, nebudeme zdržovat, poněvadž jdeme na to. Tak, minule jsme skončili, no docela hezky koukám. Máme tady spoustu úžasných zvířátek, dvě mizonky a mizona. Toho mizona bychom mohli pomenovat, protože to je náš množič, to bude pan Teogdo. To je těžká otázka ovšem tohle. Hele, já vím, že vy ho neznáte, ale to je pan Tom. Tady kluci, co byli na grilovačkách, tak samozřejmě ho znají. Pan Tom je prostě special člověk. A bude mít paní Tomovou 1 a 2. Tak, a paní Tomová 2. A ty bychom ideálně chtěli nejíst, teda samozřejmě. Jejich děti klidně, časem. Tak. A je to, no nádhera. Jo, už se jim tady nesklízí do stýdla, ne, už tady nemají do stýdla, koukám, jasně. Hele, v pohodě. A víte, já jsem se nepodíval. Samozřejmě jsem se nepodíval na tu pitomou věc, co jsem se nechtěl podívat, to znamená ten autoslaughtering, ale nevadí, dobře. Budíš tedy. Život je těžký a to všichni víme. A věděli jsme to, když jsme sem šli. Tak. Hele, dřeva máme dost, seno se nám tady hezky skladuje, ještě možná stihneme jednu jeho úrodu, budeme mít rejži. Ale že bychom na tom byli sídlem nějak úplně strašně slavně, to si troufnu, že teda nejsme. Na to, co je za měsíc a že za chvilku přijde zima. Budeme se to hodně lovit a taky jíst děti paní Meldamové 3, která právě prodělá několik dalších žehnat. Tak. Das gut. Jo, myslím, že tým Trumpy a jako takhle, nevím, jestli mám radši Inka s tím pytlem na hlavě. A nebo jestli mám radši tuca s tou koňskou hlavou, ale oba mám rád. To chci jenom jako říct. To co máš za zbraně? Máš pistoli? A asi jako v pohodě. Hele, nebudem se zlobit. Kuťák pracuje, to je dobře. Mám rád, když kuťák pracuje, protože kuťáková práce je pro nás paradoxně docela důležitá. V životě bych neřekl, že to někdy řeknu, ale jako je to tak, no. Jo, náš stavební tým se tady vybral dobrou práci, protože kanalizace samozřejmě počká. Byť to možná není tak úplně pravda. Je, paní Meldamová Meldame. Ty kujone. Kde je pan Meldam junior? Tady je Meldam junior, už je velký, co? To je docela rychle velký teda. Ale jako fandím mu, to zas ne, že ne? Krásný, jako to tady možná stihne dodělat. To je sladký inkoušku. A tohle je asi všechno, jasně. Tak, a můžeme je vypustit na větší pastvu. Tohle mě vlastně docela baví. No krásný, teď tady budou snad v pohodě nějakou dobu zase. Nevertheless, nemusí tam mít ty dřeva teda, to, ty stromy tady můžeme úplně v klidu posekat do zásoby. Tak, hele, ty vado, tady je zvířat dneska. Gegru, ty už spíš? Nespíš, no tak vidíš. Tending tu patu? Jo, patu byl vlastně nemocný, že jo? Jo, no jo, to se musí vyléčit, bohužel. Gegru by potřeboval bionickou páteř, což by by the way jako potřeboval i v reálu teda mezi námi. Aniž bych chtěl být hustý teďka na Gegruta, jo, to v žádném případě nechci. Tak, ale tohle udělej, Gegrute. Maso stále je potřeba. Jak jdou všichni spinkat? No, budeme porážet spoustu beranů dneska, si myslím. Teda ne dneska, ale brzy. Tady mi něco možná uniklo, ale nebudu se na to ptát, protože ptát se na takové věci je ošklivé. Nicméně jsem jistý, že máme strašně málo jídla. Což mě tak vede k tomu, že bychom mohli klidně tady udělat ještě nějakou menší farmičku. Ale třeba takhle. Takhle, tak. Tady asi, moment.
Tak. To se mi líbí, tady bude tak jako hezky podél toho plotu. A zasadíme tady něco, co ještě nemáme, a to je... Ale jo, hele, salát se hodí, to je taková praktická věc, to, že většina lidí, a je to docela zdravý. A vzhledem k tomu, že to budeme žádat asi i hodně masa, tak je fajn mít i něco trošku zdravýho. Nelíbí se mi, že tady proukal ten mrazák, ale to asi nějak zvládnem. Ale vede nás to k další věci, blíží se zima. To znamená, jakmile se dokončí... Oh, paní Vladamová jedna zase vrhla nějaký nový ovečky. Mňam. No, Meldam junior by mohl pomalu vystřídat Meldama, jako. Mohl by svoji maminku a tety a sestřičky začít jako množit, protože to je tady náš statek, který má pracovní jméno samozřejmě Alabama. Což ale zas na druhou stranu je teda jako trumpího vysněná země, jo, takže... No, hele, dobrý. Tak, patu koukám dělá na výzkumu, to je dobře. Hele, Tucíno, můžeš něco nosit. Jo, ty harvestíš, no. Dobře, dobře, promiň, děvče. I přesto by bylo fajn brzo ty věci odnosit, protože si myslím, že se nám to pěkně začínají kazit. Tady je docela v pohodě zatím, ale no, hele. Dáme tomu asi ještě chvilku. Já trumpo sem, ta trumpo, ty vole. Hele, moment, že my nemáme ocel, proto oni to nestaví. No, já už jsem chtěl být ostrej na náš líný lid, ale oni to nemají z čeho stavět. No jo, tak to vidíte. Gegrud by byl neférově ostrej, to by bylo špatný. Kolik lidí mají? No je patu, inko, Tak to chvilku nebudeme asi zkoumat. A inko v tom pytli přes hlavu, já nevím, jak dobrý bude miner, jo. To... Nechci být hustej. Super, trumpí dělá jointy, to jsme chtěli. Hezky, patu do toho. No jo, tohle, než tam jako hodíme, to bude chtít ještě něco. Inko už na tom koukám začal dělat, to jsem rád, celkem by the way. Ona ta kanalizace bude strašně užitečná pro nás. Jednoho krásného dne, možná. A ty ocely potřebujeme mrtě víc, to je samozřejmost. Jako, hosti jsou fajn, ale zatím ani nevidíme nikde my, jo. Sice se mi líbí, že to tady tak hezky zvelebujeme a časem to asi necháme právě pro hosty. Grgure, ty jsi zase prostě zničil židli, to je... Hele, Grgure, nikdo neříká, že jsi prase, ale jsi prase. Jo? Kdybys nebyl prase, bylo by to lepší, takhle to řeknu. Tady, takhle... Jo, to půjde, tak. Výborně, výborně. Ha? Jo, patů kope, dobrý. Good. Jako patů by měl něco vykopat i do zálohy, protože... A proč bych to musel vysvětlovat, to je snad jasný, ne? Ať máme nějakou ocel. Tak. Tohle je good, začínáme tady sázet, tady jsme brzo taky. A... No jo, no nemáme na to pole tolik lidí, co by tam mohli dělat. Jako dva a mají toho celkem hodně, A tak může být hůř, aspoň jsme se podívali na tu cínu na latríně, to je jako vždycky dobrý. A to člověka nemůže mrzet. To pak člověka nemůže prostě mrzet. Tak, hezký. Ty vado, to je. Jinými slovy, brzo to tady pojede. A když říkám brzo, tak to myslím zcela vážně. A proč tam není elektrika? Oh my... Nechme to oh my. Hele, takže tohle bude... dámskej a tohle bude pánskej. Až takhle jsme tady progresivní a máme dokonce oddělený záchody. Hezky! Webinka už se nám tam hezky beje. Ho, ho, ho. Boží, mám radost ze sprch. A z koupelny celý, to je výborný, tak to má být. Tak, a teďka teda jenom tak mimochodem bychom asi mohli sníst ty věci, že jo, to je prostě vždycky dobrý odnosit věci z pole. Tyjo, to dřevo venku taky nevydrží věcně většině, co? Inu. Tak,
mělo pomoct. Tohle je super. Rychlejší vaření se hodí. Pizza bude mít break, jo. Je to možný, no, je to možný, no. Koukala na mrtvolu. Ona nemá ráda, že pěstuje tyhle věci. No, jako. Ale souhlasím, myslím, že máme jíst maso, ale potřebujeme i trošku zeleniny. Soráč. No. A samozřejmě budeme jíst přednostně maso časem, jo, neboj, ale... Já nevím, jako maso je dobrý samotný, ale sem tam si chceš prostě dát, já nevím, bramboru s cibulí. Hlavně teda tu cibuli, jako bez brambor bych asi přežil, ale jako bez cibule se nedá žít. Byl vědí, že jo, tak samozřejmě kecá. Tak, hele, dřevo, ou. Animal herder, Hoši, s váma bychom mohli zaobchodovat za chvíli. Myslím, že Trumpí by to s váma mohl klidně jako dohodnout. Ještě nevím co, ale mohl by to udělat. Jako máme spoustu ovcí, tyjo, rooster a hen. Slepička, ty by měly mít samostatný výběh. Ale rád bych jim ho dal. Tak, dobře, to si koupíme. Zatím je dáme do jednoho, ale časem to bude lepší. Hele, nějaký kožešiny by brali, to je dobrý. Hledáme jim, co máme, jako upřímně řečeno, úplně v klidu. Medicínu asi ne. Hele, jointy, ale jo. Berou i dřevo, no tak nebránil bych se, máme o tuny. A prostě ho můžeme doprodat tolik, aby nám zaplatili, co nejvíc oni můžou. Hej, krása. Tak, a teďka ty slepice dočasně můžou jít sem. A... Ale je to dočasný, budou mít vlastní místo. Který teda nevím, kde budou mít, ale někde ho mít budou. Takže asi tak. Mohli by mít tady klidně takhle, třeba to... Jo, to je hezký, takový malý hezký kurníček. Což znamená, že tohle musíme tady teda ale zničit. No tak ráno, hele. Patu pod sem, vem si nůž a bum. Je, to se nějak prodlužuje. Jo, tohle můžeme dekonstruknout, to je dobře. Ježiš, vám to trvá. Hezký. Tak. Inko, pojď. Zařiď to tady. Legendary Tomp, jo. Gegrute, co je špatně. High life missing, no tak nebuď blbej a skoč si na jointa, ne? Legendary Grave, oh. A jak je to daleko od nás? A jsme už tak ostý, že bychom tam chtěli? No, jako není to úplně blízko, máme tady teda i bližší místa. Přímě řečeno. Ta items tež se úplně nabízí, že bychom ji mohli nabrat. A víte co, asi to uděláme i. Syno, běž domů, tak. Děkujeme Patuovi a pojďme na to. Takže já si myslím, že by pipinky to mohly mít tady třeba fakticky. Tak. Tady by mohly mít takhle. Tady bude vchod, tady budou spát. Tak. Pipinky. Pipinky. No dobře. Ale Gegrut nemá zpívat, to už víme nějakou dobu, to není žádná novinka. A je to, good job, takhle jsem spokojený. Hele, možná jako pro tu stažku pošlem. Mám jako velkou představu, že by to mohlo jít hezky. Nevím, koho tam teda pošlem, jo, potřebuji nějaký dobrý střelce a ne Gegruta. Trumpí by se nabízel, pošleme tam Patu, abyže může bojovat zblízka, pošleme Inka a pošleme, hele, Tuco, Webinka a Patu. Tuco, Webinka a Patu, to bude ten tým.
A to by nás nemělo za stolik oslabit, ani upřímně řečeno. Tak. Tuco, Webinka, protože to jsou fajtři, jako ty to zvládnou. Hele, Tuco, Webinka a Patů. Patů to tam prostě rozseká jako dobytek. Zvířátka neberem. I když by se jako hodili kvůli nošení věcí, ale dobrý. Travel supplies, potatoes, berries a medicína. Jo. Hm? Confirm. Tak, výborně. Lidi, nádhera. No a já si myslím, že tady se můžeme rozloučit. Tohle bude konec našeho dílu. Mějte se hezky a uvidíme se zase příště. Naschle. Mrk, mrk.